Lásko, já tě tak miluju. Ale ten tvůj manžílek, já na něj tak žárlím, že bych ho nejraději zabil. Ach, ty můj blázinku, víš, že mě ty tvoje řeči rajcujou. Manžel! Rychle běž se schovat. Tam ne, tam tě uvidí. Ahoj, miláčku. Tak jsem konečně doma, doufám, že jsem tě nevzbudil. Podívej, co jsem ti přinesl. Líbí se ti? Je úžasný. Takovej veliký. Mám ráda velký medvědy. Miluju tě. A teď chci tebe, lásko. Sundávám sako. Sundávám kravatu. Sundávám košily. Sundávám kalhoty. Kalhoty ne. Kalhoty sundány. Stop! Ne, toho nechte, co tu čertu děláte? To teďka jsem vám ty vaše herecký krátce toleroval, ale tohle už je příliš. Víme to, že oběť byla udušena. A to tak, že na ní nezůstaly žádné otisky prstů. Takže tady budeme smrdět do té doby, dokud se nám nepodaří najít vražednou zbraň. Já si myslím, že ho udusil medvěd. Jau! Jistě, jak jinak. Vražda plyšovým medvědem. Jistě. Vy si snad myslíte, že jsem úplně hlupá. Vy laskavě se oblečte a nerušíte mé muže. Děkuji za spolupráci. Vy vraťte kolegyni obušek a pokračujte v rekonstrukci. Výborně, vše jasné. Vražednou zbraní je plyšový medvěd. Hlašte se u mě v kanceláři. Vidíš? Já jsem ti to říkal, že ho sejmu. Magdo? Magdi, počkej přece! Já jsem to myslel dobře. Počkej, nepůjdem na oběd.